Teď jsme na Sádkách v Nouzově a to je vlastně ústředí mého rybářství, které je součástí firmy Černín Dymokury. Hospodaříme na polích, v lesích a na rybnicích. Prakticky to hospodářství funguje od začátku 90. let, kdy byly pozemky mému otci navráceny v restituci. Otec do roku 2011 fungoval jako fyzická osoba. V roce 2011 majetek přepsal mě a založili jsme právě to SROčko. Rybářství funguje vlastně nezávisle, hospodaříme cirka na 170 hektarech rybníků a od roku 2013 máme to štěstí, že pobíráme dotace z operačního programu rybářství. Dohromady to činilo zhruba 10 milionů korun a určitě nám to pomohlo, že jsme se rozvíjeli. Prakticky rybařina, to je těžká práce, je to dřina a mnohé se tím, díky těm dotacím zjednodušilo, takže tady jsme vybudovali z garáže vlastně zázemí pro vánoční nakládky, vůbec zázemí na Sádkách, protože skutečně do toho roku 2013 tady lidi pracovali v podmínkách, opravdu vlastně živořili v garáži a teď je to, myslím, pěkné zázemí a pořídili jsme vlastně veškerou rybářskou výbavu. To důležité bylo v tom roce 2013, kdy jsme poprvé dotace získali, tak jsme koupili nákladní automobil, který jsme nutně potřebovali pro výlovy a manipulaci s rybama. A v tom roce jsme taky opravili tady tu budovu a koupili tu základní rybářskou výbavu.